1/35 MUK Rádelský mlýn rekonstrukce. Stavba 1/35 MUK Rádelský mlýn řeší rekonstrukci této křižovatky a přeložku silnice 1/35, která v současnosti neodpovídá potřebám silnice pro motorová vozidla. Stávající MUK se nachází v Extravilánu. Zajišťuje propojení silnice 1/35 Turnov-Liberec se silnicí 1/65 do Jablonce nad Nisou. Má tvar upravené trubky podle původního návrhu a realizace z let 1972 až 1973. Rekonstrukcí silnice 1/35 mezi MUK Rádelský mlýn a MUK Liberec Doubí v roce 2003 byla dokončena dostavba silnice 1/35 na čtyřpruhovou komunikaci. Křižovatka bude v rámci stavby přestavěna na rozštěpovou. Hlavním důvodem realizace je odstranění kolizního bodu dopravních proudů Liberec-Jablonec se směry Jablonec-Liberec a Turnov-Jablonec. Problematický je zejména malý poloměr směrového oblouku na vratné větvi ve směru Liberec-Jablonec nad Nisou a atypické vedení větve pro dopravní proud Jablonec-Liberec s kolizním bodem na styku s dopravním proudem Liberec-Jablonec. Křížení větví je řešené nepřehlednou stykovou křižovatkou. V tomto místě dochází často k dopravním nehodám a vytváří tak další dopravní závadu na ploše křižovatky. V rámci stavby bude provedena přeložka silnice 1/35 o délce 685 metrů, díky které bude zvětšen poloměr směrového oblouku z 275 metrů na 375 metrů a tím budou zajištěny rozhledové poměry. Součástí přestavby křižovatky jsou dva nové mosty souhrnné délky 198 metrů. Další součástí je výstavba zárubních a opěrných zdí. Zásahem větví 1 a 2 do přilehlé cyklostezky a Jeřmanického potoka jsou vyvolány jejich přeložky. Jeřmanický potok bude přeložen v délce 206 metrů a přeložka cyklostezky je navržena o délce 200 metrů. Křižovatka je navržena jako rozštěpová se 3 výškovými úrovněmi dopravy a 4 přímými a polopřímými větvemi. Větev 1, Liberec-Jablonec nad Nisou, nahradí dnešní nevyhovující vratnou větev. Větev bude nahrazena polopřímou větví, která mostem o 7 polích překonává přeložku 1/35 a větev Jablonec nad Nisou Turnov. Větev 2 Jablonec nad Nisou Turnov podchází trasu 1/35 nově vybudovaným železobetonovým rámem. Větev 3 Turnov Jablonec nad Nisou bude směrově a výškově upravena. Větev 4 Jablonec nad Nisou Liberec, její realizací bude odstraněno křížení s větví Liberec-Jablonec nad Nisou a zlepší se současné nevyhovující směrové a výškové vedení. Přestavba křižovatky je navržena tak, že minimalizuje zásah do okolních lesních pozemků, nezasahuje do stávajícího koryta řeky Mohelky a nevyžaduje demolici stávající zárubní zdi. Toto řešení je umožněno odsunem trasy 1/35, tedy zvětšením poloměru směrového oblouku. Tento návrh respektuje náročné prostorové podmínky a výrazným způsobem eliminuje nehodovost stávajícího řešení křižovatky.